současné době se na trhu práce uplatňují zejména absolventi technických oborů. Že mezi ně patří i strojaři, není pochyb. Výukové metody jsou moderní a dynamické. Žák v oboru strojírenství je dokonale připraven pro činnost středních technických pracovníků v oblasti strojírenské konstrukce, technologické přípravy a zařízení, kontroly výrobního procesu a pro vysoce kvalifikované dělnické činnosti. Ostatně znalosti a dovednosti může ve finále zúročit i v řadě školních soutěží. Co všechno se tedy budoucí strojař naučí, není toho zrovna málo. Technické kreslení, projektování podporované počítačem, počítačovou podporu obrábění, mechaniku, ekonomiku, automatizaci nebo stavbu a provoz strojů a strojírenskou technologii. Moderní obor vyžaduje i moderní zázemí. Strojírenství má dnes na trhu práce zelenou a tak se na školách pracuje s nejnovějšími grafickými systémy firmy Autodesk, CNC stroji Emco, vybavených řídícím systémem Synumeric od firmy Siemens. Dále s pomocí programovacích stanic a v neposlední řadě žáci programují v CAD a CAM prostředí. Jinými slovy, strojařina je jednou z nejstarších a nejobsáhlejších technických disciplín a zároveň velmi perspektivní obor.